Jachime, odjíždím, uklid, obvyklé elektro. Pračka, myčka, žehličku můžeš vynechat a vysavač. Papa, jo a vrátím se zítra. Čus Karlsson, čus, hele prosím tě, mustr si to odfrčela na chatu, tak jestli se nechceš stavit, že bychom něco stočili, víš? OK, super, hele, těším se. Ty vole, Karle, pojď natočit nějaký šajs o Golexu. Ty vole, to ti YouTube neschválí. A proč? Ty to neslyšíš? Šajs o Golexu. No ale, co kdybychom natočili další věci, co nás serou? Ty vole, Karle, když to natáčíme a nikdo se na to nekouká. Když ten díl předtím měl 10 zhlídnutí a z toho 10 dislikeů. Mámě se to taky nelíbí, no. Ty vole, já už to mám. Na to už by se ale vůbec nikdo nekoukal. Proč? Protože tam nehrají já, ne? Ledaže? No jo, jenomže... Já neumím žonglovat. Tak to jsme v prdeli. Luskni to tam. Já jsem vás slyšela. Co jsem řekl? Řekl jste, že jsem impotentní. Impertinent. No tak dobře, to je... Tyhle, to je sračka. Já vůbec nechápu, jak se na to někdo může koukat, když to je regulární péčko bez bankingu, ty vole. Přesně. Ty totiž nemáš mozek v hlavě, ty ho máš tady v kalhotách. Na to se může koukat jenom úplně vymaštěný pičus. No, moje máma na to kouká. Já nejsem romantik. Ty vole. Nice. Cápek. Hele, Jachime? Napadá tě to, co mě? Jo. Hi everybody people, it's time to cook. We will cook a typical Czech food, a fried cheese with mashed potatoes and tartar sauce. Yes, let's start, my friends. But first, we have to undress these potatoes. And now, boiling. To se děláš prdel. Ty vole, to je poděl. Jdeš to nahodit. Boiling later. And now, cover the cheese. Oh, magic. And now, frying the cheese. And now, the tartar sauce. Cutting the onions. Jachime, co to tady má znamenat? Jako to si ze mě děláš prdel, nebo co? Jako takovejhle bordel, já jsem ti říkala... Ty vole, kámo, čekuj ty views. Ty vole, to mě poser skoro 2 melouny. Ty vole, kámo, konečně jsme slavný, ty No vole. taky to trvalo, ne? Hele, a věci, co nás serou, už mají taky víc než 10 zhlídnutí.